Takže ahoj lidi, zdraví vás Mufa, vítejte u nového dílu z naší série na hru LEGO Marvel Super Heroes. My naposledy jsme dohráli LEGO Star Wars 3 The Clone War, takže teď jdu na LEGO Marvel Super Heroes. Původně to měl být LEGO Harry Potter, ale skytly se drobný technický obtíže zase. Takže snad si to užijete. Sorry, surfer dude, but you're headed for a wipeout. Iron Man. I'm reading an incoming ship. Watch out! It's about to open fire! Tony, are you all right? Ow! Ow! And more ow! Cosmic bricks, the world will be mine to rule. But first, I should probably prevent it from being destroyed. This would have been much easier had you captured the board intact rather than blasting it to pieces. The Avengers showed up. They know how to ruin every good evil plan. Your plan is still fantastic. A poor choice of words, God of Mischief. I prefer to think of it as spectacular, maybe stupendous. I've hired every villain, bad guy, and dark minion I could find to help assemble Dr. Doom's Doom Ray of Doom. Sort of a mouthful, but all right. Speaking of that... Silence! Now we must track down more of these cosmic bricks to build my weapon. As you command, oh most doomful one. All right! I let these bigwigs go! Won't you bring me some of those... cosmic bricks? Why didn't they make me the supervisor here? That guy's got sand for brains. Holding Grand Central hostage at rush hour? Now that's criminal. Hulk, you have to remember to look before you leap. I know, bad guys. The S.H.I.E.L.D. folks think we need to formulate a careful plan using... Or we just smash our way in. Good plan. Welcome back to New York, gentlemen. No tak, trošku to stiš, díky. Každý superhrdina tady má svoje vlastní schopnosti. No, nekecej. Hulk například je super silný a dokáže zvedat objekty za pomocí káčka a házet je. Zatímco Iron Man umí například lítat a poslat rakety na nepřítele. Zároveň káčkem jdeme dolů a můžeme střílet lasery zase pro změnu. Viděli jsme hlavně záporáka doktora Dooma spolu s nějakým neznámým týpkem, se kterým se bavil. Hrál jsem zatím jenom základy, takže nečekejte nic extra. Nepřítelem je Sandman teďko momentálně a druhým nepřítelem je Hulkův nepřítel. Sandman vlastně patří spíš do Spider-Manovo části Marvel, jo. A Sandman vlastně ovládá písek, býval to člověk, ale za pomocí nějakých experimentů nebo
nějaký nehody, se z něho stal chlápek, co prostě je písek. Čím víc písku, tím líp. Pokud je poblíž beton, tak potom mají lidi jistotu, že jsou v bezpečí. Tak, tohle jsme se naučili už v LEGO Star Wars. Železní součástky se ničejí za pomocí vody. Teďkom je tu zelená barva, na to potřebujeme zde přítomnýho Hulka. Tak, házej Hulku. Házej náhodný předměty. Ale už máme půlku kostek hotových. No, část, přesnější termín je. A zase zelený, což znamená, že potřebujeme extrémně silný charakter. Což jsme ve Star Warsech samozřejmě neměli. Hulku, hoď to. To většinou zabírá. A Hulkův nepřítel, popravdě neznám kompletně ty Marvelovské týpky. Neznám ani jejich příběh. Vím, že Hulk je napůl i, že je furt člověk, ale když se nasere, tak se naštve, tak se změní v tuhle zelenou velikou bytost. A že Hulk se snadno naštve. A většinou je jeho protivníkem, že nemá rád Thora. Protože Thor si myslí, že je nezničitelný a Hulk si myslí, že je nejsilnější ze všech. To k základům, co asi tak vím. A taky vím, kdo je Thanos, ale to ví asi každý. No tak, káčko, dolů, díky. Hej, řekl jsem Hulka, že chci. Tak mi ho koukej sem dál. Jsou tu samozřejmě ty quick time eventy, jako každý moderní LEGO hře, stejně jako tady mluví. Bohužel. I když já měl radši ten starý styl, kdy nemluvili. Potom jste si to mohli užít, ať jste rozuměli angličtině nebo ne. Tady musíme trtit háčko. Quick time event boss fight. Co je tohle? Tohle je snad Middle Shadow of Mordor nebo co? Že tu je quick time boss fight. Již chápu, že by se to asi blbě dělalo, ale stejně. Quick time boss fight. Come on. To je zvládl každej, teda, jsem tím jako každý, kdo umí mačkat tlačítka, že zvládne udělat quick time boss fighty. Což je fakt. I think I'll give you a hand. Or two. Tak. Tady v té oblasti si to můžeme uložit a máme zároveň checkpoint. Což taky ve dřívějších Star Warsech nebylo asi takovýhle checkpointy. Nejsem si na 100% jistý teďkom. Tak. Samozřejmě až dokončíme jedničku, tak se vrhnu na LEGO Marvel Heroes 2 samozřejmě. Tak, tady máme železní součástky, což znamená jediný. Musíme je sejmout. Nejsem si jistý, jestli tohle je ta část, ten díl, kdy má Iron Man už ten stroječek na srdci, který je magnetický jen tak pro zajímavost, anebo jestli to je jiný díl, ale dobře. Sejmi ty ruce, díky. Tak, tady je druhá. Kam jsi to hodil? Kam jsi to sakra hodil, Hulku? Dobrý, dá se to chytit znova. Musíme se zaměřit na něho samozřejmě. Abychom mohli jít dál. Vlak, ve kterým někdo zloduši armády sendmenových poskoků. Na ně. Hulk je jeden z oblíbenců mých, protože má svaly a je silnej, ale to je jedno. Nikdo nepotřebuje vědět, kdo je můj oblíbený hrdina v Marvelu. Osobně Iron Man je něco jako Batman, když bych to měl přirovnat k DC. Oba dva mají ty moderní technologie, oba dva jsou boháči a oba dva mají hromadu vyspělých technologií, které používají k boji se zločinem. Takže v teorii jsou si ti dva podobnější, než například Spider-Man a Iron Man. To je něco zase jiného. Tak, jdeme dál.
A máme tu, tu otravnou zeď. Budeme potřebovat vodu, že jo? Jo, budeme potřebovat vodu. Iron Mane, vidím železnou součástku, sejmi ji. Jo, a Hulk jenom tehdy, když se změní z člověka, tak umí se stavovat, protože jinak Hulk je tupej. Když není v lidský podobě samozřejmě. Potom je to něco jiného. Hej, Hulku, přestaň mi tady všechno ničit. Díky. Tak, a máme tu, tada, vodní dělo. Teď stačí jenom postříkat tu zeď. Počká, až bude dostatečně vlhká, a jich by mohli sejmout. Tak, teď ty, Hulku. Rozbito máme. A za ty kostičky, na to budeme potřebovat někoho, kdo má nějakou střelnou zbraň. Super Zeros, o, to byla urážka hodná krále, kámo. Super Zeros. A, jo. Chápu, všichni to pochopili. Potřebujeme momentálně Iron Mana. Sejmi to. A ještě to sejmi tady. Sestavit máme Hulku, teď ty. A káčkem, jsou tu i speciální movementy. Jo, tohle byla Hulková lidská podoba. Musíme... Počkat, hej, dělej. Aha. U Hulka musíme podržet účko, aby se změnil v Hulka. Jinak je to docela inteligentní člověk. Tak, jdeme na to. Zajímavé. Wow. So much for taking the subway down to the Bugle. Guess I'll just have to fight my way through it. Spider-Man. To nikdo nemusí představovat. Thanks for swinging by, Spider-Man. You Avenger guys are really great at making a mess. Hey, I just replaced that. Who has it? Avengers see a vlastní logo. Chudáci. I always knew there was a real buzz. Tak teď poznat schopnosti Spider-Mana máme. Má například pavoučí smysl káčkem. Hej, budeme potřebovat Iron Mana samozřejmě. To je Iron Man, zneškodní všechny železné součástky. Tak, sejmi to, díky. Ještě to sejmi tady. Díky, teď ty Spidey. Předej do toho. Tady je nějak trošku lehký získat ty součástky, ne? Dát ty kostky. A káčkem to nalezneme a káčkem to taky odendáme. Zase quick time event, ach jo. Vážně, budu si často stěžovat na quick time eventy, protože já nesnáším quick time eventy. Přijde mi to, že ten gameplay akorát kazej. Ale aspoň tu bude i normální boss fight, nejenom ten quick time eventovej. Druhá strana? Jo, druhá strana. Co to? Jo, to je tohle. To je tohle, kde si můžeme uložit hru vlastně, jo. Takový je rozdíl mezi touhle hrou a Star Warsem. Star Wars neměl tyhle savey. Dobře, budu často znít jak nějaký pamětník, který si furt stěžuje, že je všechno špatně. Ale mě to nevadí. Já jsem rád, že je aspoň nějaká hra, která stojí za to pořádně. Přesně nějaká Marvelovská hra, která stojí za to. Na to si nestěžuju. Jenom by to mohlo být trochu míň bez quick time eventu. Trochu víc bez quick time eventu, takhle. Tak. Pojď, Spidey, dolů. Jdeme dolů, složíme to. Jako vždycky. Tady bude potřeba Hulk, že jo? Jo,
To jsem poznal už podle zelených součástek. Hauku, teď je to na tobě, obře. Tak, káčko. A sej mi ten generátor. Rychle. Tak. Toť o to travě. A travě pryč. Sakra. Spidey, co máš? A tady. Hej, potřebuješ tohle sejmout. Normálně bychom potřebovali dva týpky, ale Spidey má... má dvojitou pavučinu. Má dvě ruce konec konců. Kdy byl... jak se jmenoval? Krátka, když by byl ta druhá mutace? Shadow Spider, jo. Když by byl Shadow Spider, tak by zase vypadal úplně jinak. Tak by měl ještě čtyři ruce navíc. Furt trvám na tom, že ten Spider-Man z roku 1990 něco, že ten seriál je nejlepší. Na rozdíl těch nových, protože ty nový jsou hrozný. O, ne, úplně všechny jsou jakože příšerný naprosto, ale... ale mohli by se trošku víc snažit, aby to nebylo jenom pro děcka. Furt trvám na tom, že by se ne, že by měli dětskám ukázat taky trošku ty akce a nejenom, že Spidey se chová jako puberťák. Všichni jsou kamarádi. Dokonce i doktora Octopuse udělali dobrákem potom. Zařídili, že se napravil, jako nosorožec a ostatní. He, vážně, to mě naštvalo. Koho sakra napadne, udělat z doktora Octopuse jednoho z největších záporáků Spider-manského světa a udělat hrdinu. Hrdinu. Ach jo. A jinak to nebylo co tak moc hrozný. Ale štve mě to stejnak. Udělal se k to puse hrdinu. To už bychom rovnou mohli z doktora Duma udělat hrdinu, co zachrání svět. A, moment. Někdo to už dávno udělal. Tak se rozpouštěj, Sandmane, dělej. Ještě si stěžuj. Aspoň se trochu umeješ. A, další sejmutá část. OK. Halku? Tvoje práce. Halku, proměň se. A je to. Halk zuřit, Halk ničit. Halk mít hlad. To je špatná hláška. Tak, co po mně hodíš teď, Sandy? Tak pojď, ukaž se. I'm not pulling any more punches. Is she tearing him? These guys' attacks are so fast. Talk about the quicksand. I've definitely got a sinking feeling right now. He's a better Hulk smash. Někdo jiný to sestavte. Přes ty Iron Mane. Díky. Míchačka? Vážně? Míchačka? Jsem pravej hrdina. Gratuluju. Začal mi 70 tisíc dílku na to, abych byl hrdinou. Chytej! Halku, neměl jsi to po něm hodit jen tak pro zajímavost? Chytej! A je to skoro hotový. Halku, znova. Použij Hulk Smash. Nebyli Halkou ránu. Tak. Ještě kousek. A bude poražen. Tak se předveď, Sandy. Není ani dost silný, aby mě porazil. Iron Mane, teď ty. Tahle hra je tak lehká, že se nepotřeboval ani pořádně, že se nepotřeboval ani pořádně si dávat pozor. Vždyť jsem skoro ani jednou nezemřel. Ani jednou. A co když... a co jak jsem zemřel s Hulkem? Hulkem. Dobře. Zemřel jsem. Dobře, uznávám. Jsem špatný. Další si ty. Postříkej ho pořádně. A teďkom? Spidey, teď ty. A zase to sejmi, díky. Tak, řekl bych, že Hulk bude potřeba. Jo.
Už se ukáž. A je to. Hej, po Sandmanovi. Ten obry, jak se usnadí narvat. Secure that cosmic brick, Coulson. Make sure it gets to the Fantastic Four's lab for analysis. Yes, sir. Hulk, can you help with some of this debris? You're calling them cosmic bricks? They came from the Sky Surfer you encountered. I've given Reed Richards the job of finding out why everyone seems to want them. Thanks for your help, Spider-Man. There's always a place in this operation for a hero like you. Like I have time for that. I've got a trigonometry exam tomorrow. My aunt needs me to pick up a dozen eggs, and I'm drowning in eggs. So, who's behind all this? What exactly are they up to? And will it cut into my hot tub time? I don't know. I wish I knew, and yes. Tony, get back to Stark Tower and try to get me some answers. Tak, a to by bylo pro dnešní všechno. Uvidíme, jaký nový postoj se nám odemtli, to je klasika. Tak, Iron Man Mark 6, OK. A Hulk byl odemčený. Takže, jo, a ještě Spider-Man, zapomenu na Spider-Mana. Co to? Koho mi to odemkli? Jo, asi týpky, který můžu... Se kterým můžu hrát, nebo který se odemkli sami. Tak, tohle bude pro dnešní všechno. Já se s vámi loučím, mějte se krásně a zatím čau. Pokud li tam bude cutscéna, tak ji samozřejmě nechám. Jdeme na to. A že se to... I must have all the cosmic bricks I can get my hands on. My work progresses. Progress faster. This is what I've been reduced to, relying on such pitiful mortal creatures for my plans. Though he does have a cool throne and a metal face. Director Fury, Reed Richards is here. Mr. Fantastic himself. Any breakthroughs on that cosmic brick I sent you? Actually, I could use some help. Is Tony Stark around? He's working on something else. I have another Avenger here. I'm actually the first Avenger, sir. Do you have much experience with theoretical quantum mechanics and exotic nano-derived power sources? I got an A+ in American history. Director Fury. We have confirmation that more of those bricks hit the open ocean. Hill, get me a SHIELD research sub to gather those cosmic bricks. I want some answers. Cap, you head to the Baxter building with Reed Richards and help out the best you can. I can always sell some war bonds. Hill, another important thing. Lunch. Order in some shawarma. Stark knows a spot. Tak, jak jsem říkal, tohle bude pro dnešního všechno, se s vámi loučím, mějte se krásně a zatím čau. You're back at the Baxter building, pronto. Director Fury wants as much info on those cosmic bricks as you can find.